Ahoj lidi, počkej, co to s tím mikrofonem je? Vítám vás u prvního videa ze hry Pain the Tauren. Je to taková bojová hra, což tady vidíte na pohled, jo. A jde v té hře o to, tady v této, aspoň v této mapě, zabít 73 chlapků. Jo. Chci zabít co nejvíc chlapku. A já jsem se rozhodl, že to natočím, už to mám celkem dlouho, ale já myslím, že to je fajná hra. Takže jdeme na to. Ano, takhle toto vypadá, my začneme asi tímhle. Tu nějaký boxer, neuhni. Půjčte mi mikrofon, pane. Se na ní představí hrát, já jsem mi nastal. Tu jo, buksero dupy. A už to nejsou. Co to je? Co vezmu, dejme to. Hej! A to co je? Co tu je? Maso? Nehni. Já si neřekl. Třeba, že by se nám to povedlo v tomhle dílu. Jako já bych doufal i že jo, protože... Tak. Už moře, oni jsou všude. Ježiš, já to zničím. Rvačka v baru, to je nějaký simulátor, rvačky v baru. Ok, to mi stačí na bar. Kdo mi to udělal? Co jsem ti tak špatného já udělal? Pojď. Jinak je rok 2017, konečně. No i když konečně, jako proč konečně zrovna. A to už je to takový dávno, 2017 rok, já nevím, možná už tam týden. Dva možná, no dva. Tak jsou klouzat, ty kostky, viděli jste to. Oni, oh, tak ten ho pěkně zhodil z vrchu, viděli jste jak letěl, nebo já myslím, že letěl. Já nevím. Je v pohodě vy dva. No, tak tam se padlo pět. Uhněte. Mikrofon se dostal až sem? Od té kapely se dostal až sem. Tak.
kámo, nedovolí si. To by bylo kapitulové. Ne, já mám tak málo. To by bylo kámo, že můžu zbraně. Uhni. Tak, ten se sem už nedostane. Jo, tak ho tady. Přijímám za 78. Kašlu to, dám si tohle. To bude disk. To bude i disk kola. Tady máme i jedna hajzla. Hajzla. Nevím to. Mám to zbrat. Zhodili asi další tři. Dva. Byla drsná hudba k tomu. Koukám, že jsem jí chtěl zabít. Tak, když to vám nikdy nepovedal. Kámo, tak s tou baseballkou si nezahráme. Tyjo. Ten tam padá. Ty máš hřeben. Doma si z hlavy vytáhne hřeben a začne s ním bojovat, nebo to pak má. Máš nějak plný život, co mi tak. Kom, oh my god, to jsem mu ale neudělal já. Ale to tak. Ne. Já šel takhle na někoho, kdybych pak by to neudělal, ale kdyby nahoru, tak já už mám pocit, že by mě useklo. Jo, mu pak useklo hlavu. Já mu mě useklo hlavu, dívejte na to. To je dva proti jednomu z nás. Tež, kámo, tak si budu. Tak to ono. Já by něco chtěl tam. Víte lidi? A ten mám žeben. Kdyby ten žeben. A mám tě. Tak. Samozřejmě ještě rvá, ty z tvého žebenu. Hodili jste, jak jsem se sebral z vlastu?
když tak víme, že na záchodě je hřeben, jo? Kdybychom hledali zbraň, tak když tak víme, že na záchodě je hřeben. Ty mě ne. To brzní. Tři ochránky na mě máme na tuto. Bychom tak vypadají. Já vylou pivo. Já myslím, že to bylo pivo. Nevyznám se. Jo. No, to se tak vypadá. Co to máš v té ruce? Další něče? Kolik něče tu máš? Koukám, tak je to konečného hezky. Ještě žijete vy tři? Vy tři králové. Nemáte žít, máte umřít. Čili tady jsme zde dveře nahoru, ale jo. Tady je takový zkus? Tady je zbraň, to je hoši. Já potřebuji zbraň. Třeba. To je to za to. Jak jsem ho tam teď vystartoval, to nemá tady vstupy. Ještě nesmutelná i kámo, ty taky. Mě bej. Tak tomu jsme, ej kámo, tomu jsme švihli pěkně. A ty mě ne! Bojuj si proti mě, ne. Na co bojuješ? Na Spartu, ty vole. To je dobrá. Já možná ani moc nepůjdu slyšet, jo, takže je to pro mě vzal, že se video bude hezky. Mě nezabijí. Já jsem mi ztratila. Jo. Bordel, už se to bude na to. Kdo jde po mně? Můžu?
Lidi, to je nejlepší rváčka v baru, co jsem kdy viděl. Kolik už jsem jí zabil, tyjo. To já už tady. Já to tady hezky pošetím. Vej. Ještě pár tyhle koupaní. Promiň se, pane, já jsem zase to zase. Já mu nebreč, já jsem nechtěl tak málo, já jsem chtěl víc. To furt vylívám. Kde v tom něco je? Tady, takže, tady už jsme to vyčistili skoro. Oh oh. Ty, to je zase nějaká ochránka toto. Ne, kašlu na to. Au, to bolelo lidi. Ne, prosím, nechte mě bejt. Lidi, mi jde o život teďka. Život v této hře. Já pro ten život udělám všechno. Že tato hra mě neskutečně baví. A to jsem bojovník. Když tady jsem bojovník, aby to nesmí zdát. Chyba jako já. Nechte mě, já mám úplně malinko životu. Mě někdo boukne jako čímkoliv a já jsem doma. Tento klavíř ne. Já se nenechám zabít. Vy to nic neděláte úplně, boss. Pojď, hranolko, to dáš. Pojď, super snažit. Ještě
ještě 9 jich musím zabít. Prosím, pojď! Kdo jenom po mně tady přihoutí ta ochranka? Kdo jenom po mně? Já nevím, jestli to ochranka. On tak vypadá i tu samé. Když ten nic neudělá. Lidi, já nevím, co si o nich myslíte vy, ale já myslím o nich, že jsou úplně šibí, protože jako mě se to šibí, protože mě první jdou jenom po mně, jdou po sobě. Však já je rozeštu, takže se mi to zjistí. Rozeštvu proti sobě, ale úplně brutál. Co bojím jako úplně hrozně, kdybych měl aspoň plný život ještě. Skoro, že to nejde nějak jako, že třeba, nevím, že byste tu dostávali za to peníze, za každého za ty to, ale jako do té hry ne. A já bych chtěla tam odkupovat život. Super třepu lidi. Správná hudba. Vyhrál jsem to. Jak se... Parisa, jedna týpku jsem zabil. Dobře já. Lidi, jako to bych ale nečekal, že to vymlátím dneska celé. Ani žádnou odměnu za to. Tohle už jsem vymlátil. Kamo, ty jsi umřel předtím. No. Chci restart. Jako vážně? Thank you.
rozhodnutě. Tak, to bylo to na mě. To jsem boxer, co? Či jsem boxer? A ještě to bylo. Takže jednou jsem dal ve videu do konce. To ten s tím nožem tady. Takže lidi, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like nebo odběr a uvidíme se na dalšího videa a já možná budu pokračovat. Třeba dáme to na, jestli ho budeme mít aspoň 5 lajků, tak bude další video. Čau.